připomínám, že se startuje v 19. Virtus Destrival byl na poslední chvíli vyškrtnut, protože neměl toho správného žokeje a teď už jde dopředu Bridger s Jaroslavem Miškou. 127. Velká Pardubická byla právě teď odstartována. Všichni zvládli první překážku a bude to úprk v té úvodní fázi. Je tam také Kasim v první vlně. Universe of Grácie, živý plot s příkopem. Bez pádu, to je fajn. Universe of Grácie, Sonj Destrival, Kasim, Templář, Bridger, Šarmluk, pátý, šestý s Markem Stromským. Mark měl nešťastný pád na taxisu s Nikasem v loňském roce. Malá voda, také bez karambolu a teď se jde na velký taxisův příkop. Může to být rozmoklé, může to klouzat na rozpoku, ale věřme, že to všechno dopadne dobře. Rychlost je solidní, kluvě jsou rozprostření po celé délce. Templář mezi prvními. Universe of Grácie skáče jako první, ale Templář právě padá. Na zemi je také Pavel Složil z Pareta, takže Templář a Pareto jsou těmi, kteří končí na taxisu. Kevin Kinyon a Pavel Složil, irská lavice a tam je další pád. A myslím si, že to byl Sonj Destrival, ano, je to tak. Tam skončil Colm McCormack na irské lavici. Takže Francouzi už mají v akci pouze jednoho koně. Na špici je Bridger. Tak jak jsme očekávali, jde se na Popkovický skok. Universe of Grácie je druhý, pak je tam Erjan de Gregen. Hodně pasivně zatím začínají Váňovci. Zarif, Ange Guardian na chvostu startovního pole. Tempo bylo vražedné z kraje. No tak Sonj Destrival pokrpil definitivně šance ambiciozního trenéra Makéra, který sem přijel letos vyhrát Velkou Pardubickou. Jednoho koně musel škrtnout a ten druhý skončil svou pouť už na páté překážce. Bridger, jediný z Francouzů, Erjan de Gregen za ním, potom Šarmluk se Stromským, přežil ty nejtěžší chvíle. Ale samozřejmě chyba se může stát kdekoliv. S pětkou Ange Guardian s Váňou. Víc než 5 kilometrů do cíle. Oranice zahrnuje už také veliké kaluže. A jestli se snaží vyhýbat se čím síly stačí, tak aby šetřili koním síly, aby nelétala voda všudem dokola. Překážka číslo 10, která se skáče v tomto podání pouze v rámci Velké Pardubické byla zúžena ze 24 metrů na 12. Ale správce dráhy Jiří Janda věřil, že se tam úplně poskládají a to se také stalo. Jan Odložil má problémy s viditelností, sundává si tam brýle. Teď je tam chvilka sklidnění. Jak to bývá? Ta pasáž na náměstí je vždycky místem, kde se jezdci mohou rozhlédnout, zorientovat, kdo chybí, kdo je vepředu, kdo je vzadu, jak jsou na tom soupeři. Ti hlavní favorité až na Sonje Destrival zůstávají v akci. Teď Šarmluk s problémy. Také Valde Guy. Ale oba přestáli tu situaci. Zatím nejtěžší okamžik pro Marka Stromského se Šarmlukem, kterého drží na druhém místě. Zaparkoval ho za Bridgera. Erjan de Gregen třetí, potom je tam Termil, No Time to Lose a také Eldorado. Vzadu Nikas s Petrem Pumou, jde to hodně pasivně, ale to nemusí být na škodu. Se skok. Guardian s Váňou okolo páté, šesté pozice, vedle něj Kratochvíl s No Time to Lose, všichni čtyři Váňovci stále aktivní. V tom průběhu nejsou vepředu, ale aktivní myslím tím, že neupadli, že dál žijí jejich šance. Je se na Popleru skok. Tímhle tempem Bridger rozdělil pole ve čtvrté kvalifikaci a nakonec toho urval druhé místo. Miška ví, že to nesmí přepísknout, že je to mladý kůň a 7 kilometrů je daleko. Termilovi chutná tahle měkká půda, to se o něm ví. Za růže Eldorado s Benčem. A
vypadá to, že Eldorado bude zastaven. Rostislav Benč se rozhodl s Eldorádem dál nepokračovat, takže další kůně mimo hru. Na dropu první Bridger, druhý Sharmlook. Poslední je Nikas. Kamená zeď, tam se nepadá, tam je potřeba si najít dobrý prostor pro nájezd na hadí příkop. Bridger, Ange Guardian, Sharmlook, také Kasim a Erjan de Gregen, teď tam musel obložil udělat takovou myšku s Termilem, neměl kudy. Přece jenom je to pořád ještě početné pole a hadí příkop umí být zrádný. Dopadlo to dobře. Zvládli to i koně na chvostu, tedy Mowgli a 67. Sharmlook zase s potížemi, jako bys tam klepnul hlavou o trávu. Možná mu podjeli nohy, nebylo to úplně vidět. Erjan de Gregent, francouzský účastník v sedle s The Gilesem, teď chviličku první nebo na úrovni Bridgera. Velká voda, tam měl problémy Powerzar. Teď jde se na malý taxis. Josef Bartoš trošičku posouvá Zarifa, který byl okolo 12. 15. místa hodně vzadu. Pozor, Erjan de Gregent. The Giles už pouštěl pomalu jednu otěž. Evidentně Francouz chce divočejší tempo, než které nastavil Jaroslav Miška. Dosuje 2,5 km. Trenér Emmanuel Klaje, který do Pardubic dorazil už v pátek, může být teď na výsost spokojen. Jeho Erjan de Gregen je tím koněm, který vodí do stih. 9letý hnědák vyhrál letos v lednu těžký cross v Cheltenhamu, tam se mu nevěřilo, měl 50:1. Ale tady je do cíle ještě stále daleko. Suchý příkop. Jestli už jsou pořádně zapláceni, tam potíže Mowgliho. Asi to byl Mowgli, který zakopl o ten suchý příkop. Erjan de Gregen, Sharmlook je druhý. Třetí Bridger, čtvrtý Ange Guardian, pátý No Time to Lose, šestý Zarif, sedmá Delight My Fire. Termil už odpadl a Nikas je zastaven Petrem Tubou do cíle poslední velké pardubické se Nikas nepodívá. Ange Guardian pod jockeyem Váňou teď na druhém místě a hrozí francouzskému lídrovi. Špatně skočil Powerzar, Kasim už nestíhá. Velký anglický skok, Erjan de Gregen s náskokem asi 3 délek. Pak jsou tam 3 koně odváni, No Time to Lose, Ange Guardian a Zarif, kterému nevyšel úplně krok na velkém angličáku, ale ani koně No Time to Lose. No pozor, Erjan de Gregen prchá pryč. Zůstal jako jediný z francouzských koní, ale teď je to velká hrozba. Felix the Giles už ví, že mu zbývá poslední těžká překážka, to je Havlův skok. Stíhá ho Ange Guardian s Josefem Váňou, pak je tam Delight My Fire, vznikla se Mlovénem, lepší si pozici. Havlův skok, ajajajajaj, Ange Guardian s potížemi. Sharmlook se propadl někam na 6. místo. Nevím, co se tam stalo, ale ztratil tu ideální pozici a teď budou koně vyskakovat na trávu. A Erjan de Gregen má solidní náskok. Ange Guardian druhý, Bridger třetí, Delight My Fire čtvrtá, Zarif pátý. Teď se do toho žukové budou opírat. Sharmlook tuhle velkou pardubickou nevyhraje. To je skoro jistota. Je hodně vzadu a nevypadá to, že by nějak výrazně zrychloval. Kdo půjde po francouzském koni? Nejblíž to má Josef Váňa s Ange Guardianem. Na předposlední překážce ale je pořád daleko. Erjan de Gregen první a Felix de Giles se dívá pod sebe a vypadá to, že situaci s přehledem kontroluje. Teď přichází ale útok No Time to Lose. Jan Kratochvíl ho vytáhl ze zadních pozic. Tak to je finish. Erjan de Gregen a za ním No Time to Lose, tak to by byla koncovka. A No Time to Lose to rozbaluje. Erjan de Gregen na vnějším okraji, ale neviděl No Time to Lose a Jan Kratochvíl rozhýbává tohoto koně a vypadá to, že půjde na první místo. No Time to Lose, anebo Erjan de Gregen, to je souboj. Pozor, pozor, No Time to Lose, vyhraje, je to tak. Erjan de Gregen druhý.
Delight My Fire, třetí, Zarif je čtvrtý. Na pátém místě Ange Guardian, šestý, Universe of Grazie, sedmý, Bridger, ještě za peníze. A na osmém místě Kasim. Tak to byla těžká Velká Pardubická, velmi, velmi těžká. Hledám očima Šarmluka, ten se do cíle dneska nedostal. Co se stalo, to nám řekne až Marek Stromský. Jan Kratochvíl, to je vítěz Velké Pardubické. Při svém třetím startu, 26-letý žokej v sedle No Time to Lose, kterému věřil celou sezónu, teď vítězí a má z toho obrovskou radost. Ten kůň měl úžasný finish po 7 kilometrech na blátě. Francouz měl vyhraný dostih, ale No Time to Lose ukázal, že opravdu dnes není čas prohrát. Tak, jak zní jeho jméno v překladu. Dnes to byl čas na vítězství a to se potvrdilo.